Tak, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a zase tady budeme řešit vztahy. Pravý důvod rozchodu s bývalou přítelkyní. Tak to bude asi jako hodně spicy, no. Takovýmhle videu tady nikdy životě neuvidíme, ale život je život a jinak se diváci věci prostě nedají. Čau všichni, dámy a pánové, já vás tady zdaru. Všichni vítám u videa, který bude takový hodně upřímný, pravdivý, ze života a nemám jenom cestu. Já vám diváci myslete úplně jednoduše. Začnu tím, že lidé, kteří mi budou tvrdit, ořené, ty se jenom přeživuješ na Kerry, protože vidí, že u ní to funguje, budeš něco na někoho tahat a tak dále. Já jsem stejně věděl, že kdybych to natočil kdykoliv, nějaký tohleto upřímný vyjádření, tak... No, tak to by mi čísla asi vždycky jenom... Kolik že to má? 90 tisíc, no, za 3 dny. To je to vlastně vždycky tak před 4 a před 5 dny, no, už je to docela dlouho dobí, já nevydal. Říct, že není to kvůli tomu, že u Kerry vidím, že to má čísla, protože to jsem věděl, že i tak by to u mě taky mělo čísla. Je to vlastně kvůli tomu, že já jsem díky tomu videu získal upřímně jako koule na to, aby se už prostě nemlčel a aby jsem byl taky schopný se tomu vyjádřit, protože mi věřte, 7 měsíců, každý den, pod jakýmkoliv videem, příspěvkem, něčím, čtu furt nějaký srovnání. Nebo takhle, neříct jsem nečet srovnání, když jsem byl sám a byla tam neustále nějaký věci, že vracek má je, chybí mi má já, bez má je to není ono a furt nějaký tak... Tak to nešti, anebo to měj v p***. To je narážky, já jsem s ním počítal a bylo mi jasně třeba 2 měsíce to prostě potrvá a on to nepřestávalo. No, fakt jo, ono to nepřestávalo, to je k***. Divný ty vole, když většina kontentu, vole, co se týče shortu a takhle bylo kvůli tomu, že si tam vzal Máju a dělali si tam nějaký content, vole. Wow, dobí. Je to logický, vole, protože Mája, vole, na videu, já nevím, jak se ta holka chovala v realitě, ale na videu byla jako sympatická, hodná holka, sympatická, hezká, hodná holka, s kterou si dělal nějaký, vole, co já vím, vole, co to ani bylo, vole, challenge, píč, nebo já nevím vůbec, jak viděl jsem něco, ale fakt si nespomínám, co to bylo. Holku taky trvat, ale... Taky jste spolu dělali streamy na TikToku, co si tak nějak jako vzpomínám, jo, jako, tvořili jste to spolu, jasný, že se cápci budou ptát na to, vole, to kur... Logický, ty vole. Už teď je to diváci fakt přes půl roku, co neustále všude, ať někde jde sem na veřejnosti, kdekoliv, tak furt všechno srovnáváte, že moje přítelkyně je takováhle, že má jde bát nejlepší a tohleto. Kdyby se nedělo to, co se děje a z Majdy... Ty vole. Další screeny. Půl roku tě tu ještě kreju, nekreješ do prdele, chápeš to? Kdyby si kryl, tak držíš hubu. Ochu, to dává smysl. Kdyby si chtěl kryt, tak držíš o tom hubu a nemluvíš o tom. Je to vztah mezi vámi. Trošku lepší přístup, tak to asi vlastně v sobě budal dusit hladu. A já to sobě jako překoušu. A bohužel se párkrát stalo, že chápete, to je takový obrovský nátlak a na to jasný, nejde vůbec nereagovat. Prostě... Když se mi lidi na streamu zeptají, kde je Maja, povím, nevím, nejsme spolu, každá máme svůj život a tak dále. A furt jsem dokola pokoval pouze těch pár vět, že spolu nechodíme, že máme každý svůj život a jediný, co jsem asi dvakrát řekl, nebo něco ve smyslu, že se prostě staly nějaký věci, přes který nejede vlak a ten vztah jsem prostě ukončil. To jsem třeba dvakrát řekl za celou dobu, protože já už jsem fakt ne... Jo, nebylo by lepší prostě jenom říct, hele, nejsme spolu, to je všechno. Už prostě nejsme spolu, kámo, prostě vztahy vznikají a končí, jako pokud se ve vašem stavu nedělají fakt nějaký shit. Ty, jak to bylo u Kerry, tak jako proč? Nevěděla, kdy jen to vysvětlit. Kdyby jsem vlastně tušil, že z mojej strany se aspoň bude toho vážit, že já jsem pro ní ten krok udělal. Jsem se fakt dostal v sobě do situace, kdy jsme si nějaký krok napsali. Ona chtěla, aby držel hubu. Majda byla, jak to slušně říct, nechovala se ke mně úplně vhodně a slušně. Fakt, a jo. I přes to všechno, jak já se snažím být až doposavat, učiní lojální, jak jsem se snažil ty věci v sobě jako by držet a nic jí vůbec nějakým způsobem nevracet nebo nějakým způsobem cokoliv o ní říkat. Můžu vám fakt říct, že až doposavat jsem si každý den dával pozor na to, co řeknu, aby se neřekl něco, co vyzní proti ní, protože původně jsem jí řekl, že udělám pro ní to, že to udržím. Ale očekával bych z druhé strany ten člověk, co to potom bude vážit a bude se podle toho chovat. Ale když potom čtu zprávy, kde se ke mně nechová úplně vhodně a vlastně si vůbec jako by neváží toho, co i po té době jsem pro ní v tomhle tom dělal, byl jsem potichu, tak já vlastně už nemám jediný důvod vám neříct aspoň trošku, co se stalo. Protože já vím, že to je jediná věc, jak já si můžu do budoucna osvobodit.
Takže Cápka nedělá něco, co ty si chtěl, takže vlastně můžeš teď tady vybalit tady to. To ti dává hodně velký pravomoce, no, jako. Z toho, abyste neustále neřešili ten důvod, protože hlavní, proč vy to všichni diváci řešíte, je to, že stále chcete slyšet ten důvod a furt to vše diskutujete, máte různé teorie, konspirace, dezinformace a prostě... No jasný, kámo, a kvůli tady těm věcem prostě to nedokážu už ve sobě jako udržet, já to naprosto chápu. Vám tady chci říct, že samozřejmě ani já v tom vztahu jsem nebyl naprosto dokonalej a nemám žádný růžový brýle, že... To je hezký, ty vole. Fakt, jo, já jsem si myslel, že jsi byl dokonalej, kámo. Já jsem si myslel, že ty jsi prostě dokonalej, kámo. Já jsem si nemyslel, že bys mohl mít nějaký chyby třeba. To vůbec, kámo. Ty máš chyby? Jebeti. Fuj, špína. Že by jsem si sám... To je takzvaná sebereflexe. Fílu tě, Bruno. O sebe já myslel, bezchybný a tak dále, to vůbec ne. Já na to přát a tu sebereflexi mám. A například to, že jsem byl větší bordelář a nebo třeba to, že jsem se často více věnoval svojí práci, ale potom nějaký lidi, co dělají takhle nějaký biznis nebo se něčemu věnujou, tak si myslím, že to chápu jakoby víc třeba ohledně té práce a je to potom těžké to všechno skloubit. Ono potom je to taky jako o tom, že když vaše partnerka tráví pak většinou času vlastně jako doma a moc žádný jako záliby, aktivity nebo věci, co by dělala, pak to tom čekuje přepráš, hodně pracujete a tak dále, ale vždycky říkám, že ten vztah je o tom, že každý si do jistý míry musí jako žít svůj život a o tom se vlastně potom... Zase, jo, individuální. Jak kretén, jo, někomu to vyhovuje, někdo je s tím spokojený prostě, že jsou spolu kámo 24/7 ti dva, ale já stojím taky za tím, že prostě každý oba v tom páru by měli mít hlavně i čas pro sebe nějaký. Pak jsou samozřejmě věci, jestli je bordelář, nebo jestli věnujete víc práci, a pak zase druhá stránka toho, když váš protějšek vám bezdůvodně kvůli úplným kravinám, který si lidi běžně o tom normálně pobaví a normálně to my sebou vyřešit, typu, že řeknete, že dám, proč se dávat do myčky kastrol, když někam pospícháme, dá se to umět zapetnout v ruce, tak poslíšte, jak jste, če tohle a tohle a tohle, a to mi přijde o dost horší. Hochu, já nemůžu, já nemůžu, prostě to je shit tady to, to je prostě reálně shit. Hochu, ty ses buď s tou Majou dohodl, vole, že ještě prostě, vole, z toho vašeho bývalého stavu vymilkujete nějaký peňažky, vole. Nebo já nevím, kámo, prostě co to je, kámo. Ještě tady na mě čumíš, ty vole, kdyby si mě koukal do duše, ty vole. Z toho vztahu se vlastně chci odníst to hezký a i já jsem dokázal zpětně, i po tom všem, dokážu zpětně na tom vztahu a na tom všem hledat ty hezký pozitivní věci, jo. To se napojá se u Majdy, se nepamatuju, potom nikdy, aby něco dokázala třeba ocenit. Já bych se nejdřív začal ještě tady Majdy vyjádřením, který ona hodila ráno. Už věděla o tom, že něco budu točit, ale myslím si, že by bylo férový počkat, než vůbec to já natočím, protože jsem jim i celou dobu vysvětlil. Ale si vydala nějaký vyjádření, který bylo jako útočný, tak se ani nedivím. Já se ty holce na jednu stranu ani nedivím, protože ty vole, před pár dnama byla tady kauza scary. A hochu, slyšet potom, že moje partnerka, vole, na mě dělá, vole, video, vole, vyjádření ohledně, vole, našeho bývalého stavu. Tak hochu, taky vydám, vole, vyjádření nějaký. Nemůžu na základě toho krejt někoho pro mě už teď jakoby cizího, dá se říct, na úkor svýho života, svýho zdraví, své psychiky a všeho, protože života, mě to už nebavilo. Každý den furt něco. Jakýho života, jakýho zdraví, jaký psychiky, kámo? Jako toho, že se vás ptají, co se stalo, vole, s vaším vztahem? Jako já jsem myslel, že jste oba dva dospělí, zdraví lidi. Ještě na přítelkyně tyhle ty věci, už toho prostě bylo fakt strašně moc a když jsem potom ještě cítil, že z té druhé strany není ani ten vděk, tak vlastně je pak úplně jedno, jestli jste holka nebo jestli jste kluk, a když prostě potom děláte některé... Hele, sorry, ale za co ta holka ti má děkovat? Děkuji za to, že držíš hubu o našem vztahu, to má být kluk. Samozřejmost, ne, vole. Pokud se tam fakt neděli ho, jako že by si, že by tě tý... Nebo já nevím, kámo, prostě já jsem fakt že se furt zastavuju. Tohle to bylo Majdy vyjádření, ona je to chyba vždycky dvou, že? Kdyby se s ke mně choval normálně, pořád mě netahal do videí, jsem nechtěla. Kdyby tam ta holka nechtěla, tak tam nejde, to je jedna věc. Druhá, kdyby tam tak nechtěla, tak by asi neměla tak přehnaný reakce. Bylo by asi vidět, že jí to fakt jako nebylo by to fresh, tím pádem by ty videa ani nevyšly, protože ty videa jsou čistě vole zaměřený na to prostě, že se usmíváte, že máte přehnaný reakce a že děláte píčku. Takže tam asi ta Majda jako chtěla, nebo nevadilo jí to. Absolutně neposlouchala, co jsem ti říkala, jen hlavní bylo, jestli po tebe nekouká, veď. Já se na tomu přátelé strašně moc rád vyjádřím a těšil jsem se na to, protože
To je úplně pro mě prime time. Sám jsem říkal, že vždycky je chyba dvou, ale pak samozřejmě jde o to, kdo dělá jaký chyby a kde je jaký poměr těch chyb. No já chci slyšet ty chyby prostě. A i rozdíl se třeba z té bordelář, nebo jestli potom uděláte věci, které se prostě neomlouvá, jo? Dlouhou dobu se snažil jednat slušně a říkal jsem ti, ať se mluvíš normálně, ať nezvedáš hlas, ať nejsi vulgární, že jsem tvůj partner a že se máš ke mně. Na tom to celý stojí, jo? Že ona byla víc toxická prostě. Nebo co chovat slušně a normálně a furt... Byla manipulativní, nebo já nevím. Stejně se tady ke mně chovala, ne tak, jak bys měla. Furt jsem s tebou měl takovou trpělivost, neříkám. Pak jsem taky někdy zvýšil hlas, protože i já jsem jenom člověk a když někdo furt slyší nějaký nadávky a něco, tak ani já už potom nebudu sticha, ale no, vždycky jsem měl hodně velkou toleranci a vždycky mi to vysvětloval, jak ty jo, 10letýmu dítěti. Takže psát, že já jsem se nechoval normálně, tak zase bejt tebou, začnu u tebe, jak se schovala ty, protože si myslím, že vše jsem po tobě musela uklízet, když jsem po týdnu přijel na víkend od splesnělých talířů po pokoji až doslova po hoví záchoda. On bys to radí rozmyslel minimálně každý normální člověk. Tak. Znova přátelé říkám, nechal jsem ve dřezu třeba 3-4 dny prostě talíře, tanili si A ho tam umlem taky nechal. Každý do svědomí, jestli všichni jste dokonalí, nemáte nějaký bordel, nebo jste nějaký věci úplně ne tak jako precizní a tak dále, tohle to uznávám, ten talíř jsem třeba nechal. A co se týká toho záchodu, tak jako sorry. Spachoval jsem po sobě naprosto vždycky, požádal jsem se třeba vyčula a tomu... Och, co to je, do Tady se už fakt jako kámo řeší ho. Fakt doslova tady se zase řeší ho. Co to kurva je tohleto? No. Jsme spolu vlastně byli tak cca první rok, tak je vlastně pravda. Že jsem taky uklízel, samozřejmě ne tolik, ale trošku jsem se nějak snažil. Když potom uděláte cokoliv a vlastně pak si říkáte, ty jsi takový čul, ty tady jsi nechal tohle, tohleto, tady tohle. Tak fakt úplně jako už je to, nemáte pak úplně chuť ty věci jako by dělat, když pocítíte furt jenom nějaký remcání a furt dostáváte bíru, tak je to přirozený, když člověk se o to ví. Samozřejmě to je přirozený. Tak jako furt si říká, že něco bude nějak jinak, ale ono nikdy nic jinak nebude a už člověk je fakt do budoucna ponaučený, že... Ochu, kolik těše ti je ti 30 nebo kolik? Říkal jsi, že to je tvůj první vztah tady to, nebo že byl? Já nevím, jak ten váš vztah s Majdou dlouho trval, kámo. Ale ty vole, já si myslím, že ve 30 už by si takovýhle věci měl asi jako chápat, ne? Jako že prostě věci nějaký se prostě nezmění a prostě vole ten člověk takový nějaký bude jako. Víš, že jakmile už máte nějaký různý pochybnosti, tak když to pak člověk na sebe nechce změnit ten druhý a zlepšit, takže to nikdy nezmění a bude to jenom horší a horší, takže jsem to byl tom sám jako hrozně jako zklamaný. Já jsem byl celý špatný. Největší problém v tady tom asi je to, že by doufal, že se to změní, ale spíš to hrozně přehlíží. Jo, že přehlíží prostě různý tady ty píčky a prostě, protože nechce asi toho druhého člověka prostě vidět v takovýmhle, jako v takovým světle, jakým je. Tak prostě hodně věcí ten člověk přehlíží, každý se dostaneme do stavu, kde přehlížíme nějaký chyby toho druhého, nebo přehlížíme vlastní chyby a potom vlastně ten vztah je prostě v p***i, prostě jako. Tady to bylo cokoliv, jako jo, ale bohužel no, lidi si udají názor svůj obrázek a klidně s někdo řekněte, že jim se nemám tahat ven, ale kdybyste tyjo museli teď několik měsíců číst furt nějaký urážky na přítelkyni a nějaký srovnání, kdy... Kdybych če... Ochu, tak to je jedna z věcí, vole, tak asi bych si to kurva čet, vole, asi by mi to fakt bylo kámo jednou, vole. Kdybyste četli ty komentáře, co psali o Majdě a o mě a to, vole, a o tom našim, o těch spekulacích, co si lidi mysleli, to bylo fakt hrozný. Jako, do prdele, kámo. Kvůli čemu skončil vztah, takže, že moje bývalá přítelkyně byla přes 3 měsíce v kontaktu se svým bývalým partnerem a pak nějaký poslední měsíc tam docházelo samozřejmě i k fyzickému kontaktu se vším všudy a tak dále, takže jsem žil 3 měsíce v nějakém vztahu, kde se za mnou domů vracel člověk, co mi ještě říká, že mě miluje a všechno a tak dále. A... Takže Borka tě podváděla, jestli je to tak, jak je to svině, ale stejně kámo, jako mě to přijde tak prázdný tady to prostě. Nemám nic za zlý jemu, protože on... Nebejt, jakoby. Já bych měl za zlý i jemu, i jí, kámo. Jako on to určitě věděl, že jste ve vztahu spolu, vole. Takže z vlastního svědomí věděl, vole, že někomu jde kurva vztah. Jako větší chyba je na její straně, protože kdyby on to chtěl a ona ne, tak prostě mu nedá. Udělám pro Majdu to, že jí budu jakoby krejt a nic nikdy neřeknu, ale naopátku bych jsem fakt jako očekával to, že se nebudou jako
dít věci, že když jsme si něco napsali, nebo jsem něco po nich chtěl, co jsme ještě neměli vyřešený, to jim vlastně nás to normálně ani postavit. Och, mě to zní hrozně, vole, prostě. Já jsem jí řekl, že jí budu krejt, ale když bude dodržovat tady to, jo, třeba to bylo jenom ne, prostě, ale prostě mi to zní hrozně dementně. Já nevím, jo, jako každý máme myšlení jiný, ale někdy by holka podvedla, tak asi s ní už nejsem vůbec v kontaktu. Určitě s ní nejsem ve větším kontaktu, než je nutno, jako. Tady mi to zní, že ty si prostě s ní chtěl být dál v kontaktu, nebo u nás, nebo já nevím. A úkol svojí dobroty, krejt někoho, dosto diváci absolutně nezaslouží, dokázal dělat takovýhle věci, ale už jsou potom fakt hranice, kdy tohle to omezovalo můj osobní život a už prostě ne. Takže... A co ti co ti omezovalo tvůj život, hochu? Jako, co ti omezovalo tvůj život? Holka tě podvedla a s holkou už nejsi. Jako, chápeš, co tam je dál? Tam už nic víc není, vole. Už spolu nejste, hochu. Jako, kámo, já není mi 30, hochu, takže asi třeba jenom moje mozkový buňky, kámo, nejsou tak vyspělý na to, vole, nebo už jsou, nebo jsem je vole, všema látkama, co šly, nebo já nevím, kámo. Já to vůbec nevytahuju kvůli tomu, že to chci dát Majdě sežrat, ale kvůli svojí obraně, abyste viděli ten princip, jak se věci mají, jo. Ale kámo, ty to... proč to tam, kámo, já to nechápu, hochu. Proč to tam dáváš? Prostě co mi to má říct, kámo, jakože si chci od tebe půjčit 5000, vole. Co mi to má jako říct, vole? Že špatná, že to je špatný člověk, vole. Jako je prostě, no, vole, prostě je tupá kráva, ale jakože si chce půjčit, vole, od cápka, který ho podvedla, hachu, já to chápu, je prostě vypatlaná, je to dement, prostě. Ale kam, proč? Proč to jako takhle, proč, kámo, jako, ty Tvojí obraně, abyste viděli ten princip, jak se věci mají, jo? Kdyby jsme se rozešli v dobrým, ani špatného se nestalo, tak vám upřímně můžu říct, že kdyby se tato situace stala, tak vlastně s tím nemám vůbec žádný problém a řeknu úplně, hele, jo, v pohodě, ty jo, v klidu. Jo, takže když byste se rozešli v dobrým, tak mi to půjčíš a je to vlastně úplně v pohodě, ale tím, že jste se rozešli ve špatným, tak vlastně jí to nedáš a ještě o tom natočíš video a dáš tam tady ten screen, aby si z ní udělal úplnou good fucking job, kámo. Hochu, nemám už ti asi co víc říct, prostě kámo, ty vole. Dám ti nevyžádanou radu, úplně se vysl na to, že by si týhle na ně dával půlku peněz, radši si užijte se současnou, úžasnou přítelkyní. Hezký. Krásný. Dokonalý. Je, to je tak perfektní tady to. Třeba prostě fakt jenom nemám rád kořena, hochu. Ale kámo, jakože přiznal jsem tam i prostě na tý holce, ale kámo, prostě to, co on udělal, prostě jako sorry, vole, ale jo, jako ty komentáře, kámo, tady dole, tak tady už jenom to, co jsem četl, jako, že nejdejte na Majdu, jo, nejdejte na jí a takhle, udělejte si vlastní obrázek a takhle. Jakože já nechci nikoho špinit, vole, ale tady tím si právě někoho pošpinil, vole, s***čka, vole, s***čka, s***čka, vole. No nic, vole, mějte se hezky, mějte se krásně, vole, dejte like, odběr, vole, sdílejte tady to video, vole, ať se to klidně dostane k tady tomu dementovi, vole. A nevím, já jsem nikdy jejich vztah neřešil, bylo mi to úplně ukradený, ale tady to mě docela dostalo, no.